Naším hostem je Martina Doležalová a jak vidíte z vizáže, jde o mladou, velice mladou autorku. A my dneska společně si budeme povídat o její prvotině, která se jmenuje Kolej Today. Je to knížka, sbírka 18 povídek. A já se vás, Martina, zeptám, proč vlastně jste si vybrala tento žánr povídky, co vás na něm přitahuje a proč jste vlastně vydala jako svoji prvotinu povídkovou knížku. Tak já bych se ještě chtěla vrátit maličko k tomu, že vlastně povídkový soubor, který teda tady dnes máme, není v principu má úplná prvotina. Já jsem nejprve napsala takovou novelu, nebo dalo by se i říct román, který se jaksi neprosadil v té fázi, kdy jsem ho nabízela různým vydavatelům a nakladatelům. Takže později jsem se rozhodla, že možná bych se mohla vydat trošku jinou cestou, která je mi, musím říct, že tedy bližší a je pro mě přirozenější. A to je ten kratší žánr vlastně povídek. A ten se tedy také podařilo vlastně vydat, za což jsem velice ráda. A proč tedy povídky? Já jsem se kdysi dozvěděla, že americký spisovatel Edgar Allan Poe vlastně řekl, že to je útvar, který vzniká jako jednorázové psaní. Prostě si sednete, něco utvoříte, musí to mít hlavu a patu a čtenář by to měl vlastně také v tom jednom nadechnutí přečíst. Čili je to takové jako zblížení s něčím, co přichází jakoby jednorázově a tudíž plynuleji, řekla bych. A proto mě to také zaujalo, líbí se mi takové psaní. Já když jsem si tu knížku přečetl, tak jsem měl pocit, že vlastně už od prvého okamžiku, kdy jste sedla k počítači zřejmě, jste věděla, že napíšete povídkovou sbírku a v tom vědomí mě utvrzovala vlastně ta postava hrdinky Veroniky, která buď to je tam aktivní, nebo pasivní jako posluchačka těch příběhů. Je tento můj dojem správný, anebo jste pak tu knížku řadila podle povídek a nakonec si koncipovala jako knihu? V principu je ten váš dojem správný. Já se tedy musím přiznat, že nejprve vznikla jedna povídka, to je ta povídka Gabrielova, a to jsem ještě v tu chvilku úplně netušila, co z toho vlastně vzejde. To jsem takhle jednou zahlédla růži a všimla jsem si, že když jakási dívčina v metru tu růži pravděpodobně od svého přítele políbila, tak na ní zůstaly otisky vlastně těch jejich rtů a inspirovalo mě to k tomu, že jsem si pak prostě doma sedla, vznikla ta první povídka a říkala jsem si, tak a co teď s tím? A pak jsem si řekla, no možná by bylo fajn utvořit to do nějakého celku a tehdy mě napadla postava Veroniky, která je vlastně dcerou dvou lidí, kteří právě vystupují v tom mém románu, který snad jednou po nějakém přepisu třeba bude také vydaný. Ta Veronika má něco společného s vámi, alespoň několika procentech, nebo je to úplná fikce? Já bych řekla, že principiálně je celá ta kniha fikcí, ale samozřejmě jsou tam určité motivy i určité tematické linie, které se váží buď k mému vlastnímu životu, anebo k životu mých blízkých přátel. Každá ta povídka vlastně je zasvěcena jednomu hrdinovi, který vypráví nebo prožívá. Jak jste volila ty hrdiny? Jsou to určité typy, které jste poznávala ve skutečnosti? Ještě bych jako dopodotkl, že celé to prostředí je studentské, které určitě dobře znáte, takže pochopitelně, že se v něm dobře orientujete. Tak na ty hrdiny, jsou to trošičku jako reálné postavy nebo určitá typologie? Já bych řekla, že některé z nich jsou postavy částečně reálné a některé mi byly jakousi maskou, čili tou možností vžít se do postavy, kterou v běžném životě nejsem ani já, ani moji přátelé, ale chtěla jsem si umět v tu chvíli představit, jak by třeba takový člověk jednal, jak by reagoval. Například povídka Viktorie, která je vlastně tak faustovsky zvídavá a šítožene k tomu, že se chce dozvědět co nejvíce o lidech kolem sebe a stane se vlastně zlodějkou jejich osobních věcí. Tak to je vlastně plná fikce, takovou postavu já jsem nikdy nepoznala, ale zaujalo mě to téma. A člověk si občas všimne někoho, kdo třeba v obchodě něco malého sebere a teď vidí, co se vlastně děje v té tváři a tak dále.
tak jsem přemýšlela, jakým způsobem to třeba zpracovat. Čili to je ta spisovatelská maska, tu jsem vlastně reálně vůbec nepoznala, ale dala mi to možnost vžít se do něčeho jiného. Vy jste studovala i v zahraničí, takže to studentské prostředí velice dobře znáte. Jaký je rozdíl třeba mezi studenty zde v Praze a v cizině? Tak já jsem vlastně v zahraničí studovala po dobu zhruba 4 měsíců a to bylo v Dublinu. Už ten charakter Irů je samozřejmě trošku jiný než třeba charakter českých studentů, ale celkově bych řekla, že vždycky jsou tam ty základní mezníky, které jsou stejné pro všechny studenty, v principu i pro ty vyučující. Co se mi třeba líbilo na tom irském prostředí, byla skutečnost, že vztah mezi vyučujícími a studenty byl velice blízký, myslím opravdu přátelsky blízký, což mě bylo velice sympatické. A potom samozřejmě takový ten typický studentský život toho, kdy po škole se zajde někam do hospůdky a podobně, to bych řekla, že u nás v Čechách také, ale řekla bych, že zase čeští studenti v určitém věku potom ví, kdy třeba takovou toulku po hospůdkách ukončit zavčasu, což v tom Irsku jsem často zažívala momenty, kdy jsem měla pocit, že možná bylo lepší v tom nejlepším přestat, což se třeba často nestalo. Vy máte vlastně už zkušenost s vydanou knížkou. Já si myslím, že ten pocit, když jste asi ji držela poprvé v rukou, že byl velice příjemný. A co tomu předcházelo? Jak vlastně mladý autor, jaké má šance se uplatnit? Teď jste uhodil trošičku na hlavičku toho hřebíku. Je to složité. Samozřejmě asi většina mladých autorů vám řekne, že to je velice složitá záležitost a vždycky je to o té snaze jít za tím cílem, nevzdat to třeba po pár negativních reakcích a samozřejmě být trpělivý, což třeba není moje kvalita. Takže já jsem se několikrát vzdala a řekla jsem si tak a teď už to nikam posílat nebudu. Naštěstí potom se ozval jeden redaktor, který sám ve svém vydavatelství tu knihu tedy vydat nemohl z určitých důvodů, ale tím svým velice vřelým dopisem mě natolik povzbudil, že jsem se opravdu rozhodla tu knihu znovu tedy nabízet dál a opravdu se na to zaměřit vší silou a úsilím. Takže se nakonec zadařilo, ale byl to proces, který trval v principu přes rok. A konala se nějaká redakční práce, narazila jste na redaktora, nebo ten rukopis zůstal tak, jak jste ho předložila? V principu zůstal tak, jak jsem ho předložila, byly tam pouze drobné změny v některých pasážích, takže i za to jsem velice vděčná vydavateli, že tomu práci se nesnažil příliš měnit. Já bych dodal, mluvíme o vydavateli, takže jde o nakladatelství Plejáda, která tuto vaši knížku vydala. Vy jste mladá žena, dívka, mnoha aktivit, baví vás zpívat, tancovat, jak jsem se o vás dočetl. A jakou roli pro vás hraje psaní? Momentálně asi to nejdůležitější, mám-li být zcela upřímná, po mé profesi, která se pojí právě také s tím studentským prostředím, vzhledem k tomu, že působím na Vysoké škole chemicko-technologické, kde vyučuji jazyky. To psaní je pro mě opravdu něčím, k čemu můžete sednout, když na to máte chuť, když máte čas a poskytne vám tu možnost, jak už jsem tady trošičku zmiňovala, vžít se do těch různých životních rolí, do těch různých momentů, které jsou v životě třeba zajímavé, které vám něco přináší, něco i mění. Takže asi ze všech těch aktivit, které provozuji, řekla bych, že momentálně to tvůrčí psaní se pro mě stalo něčím, co mě nejvíce naplňuje. Vy jste říkala, že jste se vrátila vlastně k tomu prvnímu románu, na kterém pracujete, takže já vám přeji, aby se vám práce dařila, abyste neměla takovou práci sehnat vydavatele. Já myslím, že teď už to bude trošku jednodušší. Přeji vám, aby i knížka našla hodně čtenářů a aby vás psaní dále těšilo a budeme se těšit na další vaši knížku. Děkuju. Já vám také děkuji.